jsem ti přijel jako fakt pomoct, ale to všechno ti to je, bo. No čau, kde seš, pojď nahoru, ty vole, my jsme přijeli dřív než ty vole, to jsme stihli naložit, vole, celou furu věcí. Kde seš, do prdele? No tak dělej, vole, pojď nahoru. Dar. Dobrý, tak třeba tady prostě přední rok staru, hlavně ať se dá dojet zozadu. Pod tím výčepákem tak jsou 4 roxory, tady je palice, tamhle si roztáhni ten úškovej stan, jste tady 3 ve 3 se to dá zvládnout, uprav si výšku, jak bude štít, ke každý hnáti, vole, zatluč ten roxor. Tak ty věci jenem. Si to měl, nějaký. No čau. Hele, tak vyrážíme pro ten agres teda. Budem tam, já nevím, za 20 minut, za půl hoďky, jo? Takže taky jsme stavili vele roky stage ze špinavýho, rezavýho lešení, ty vole, bylo snemý pěknou hliníkovou lehonkou. Profi stage jsou věci jenom, že mě to tak jako myšlenka, to by bylo hezký, ale vůbec si nepřipouštím, že by se to už dalo takhle brzo zrealizovat. A vole, ono za rok už to všechno je a jede se dál. Ale pojď toho teda přelít, tak můžeme vyšet do něj, protože se dát hodně čupy. Jo. Jsme tady. Čau. Dobrý den. Vezete tu sekačku, doufám. Ne. Tak vám to nepůjde. Dobrý, to už odřený je. Tady je tadle. Jo, já tady jsem odpáčil. Jo. Sádem to. OK. Jako hele, dneska to pustíme třeba ve 8 večer. Pojede celou noc, asi celý den a dejme tomu do 6 do rána, do neděle, no. Takže takhle pořád poběží non-stop. Tohle to ukazuje teplotu vody, napětí baterky, že? Tlak vole, tlak je kolem 4, lehce pod 4. Tady otočíš na to rán s tím tlačítkem. Vzhledem ke změně počasí, tak dneska letí Ivča, zítra samozřejmě nabalená Ivča a kdo ví, třeba přijde i něco jiného. Takhle by bylo furt, tak velká paráda. Sudík mi včera říkal, že nad Berounem by to mělo být až ve 4 ráno. Tak stejně no. Což na Michael. Cože stejně na hovno. A kolik? Znáš to ty ještě, konečně oddychnout. Zasekneš se na baru. Jo, si kráska. Kolik to má celkem ten systém, tyho? 8 kW zhruba, jo. Něco takovýho. Ale jako ono, my nehrajeme na počet kilowatt moc, ale tam jde o tu citlivost prostě. Ono je rozdíl, jestli ta bedna, když do ní pustíš 1 W, tak jestli s tím 1 W dokáže udělat třeba 90 decibel nebo 120, jo. Takže je velký prostě rozdíl, kolikrát s 5 kW sound systémem můžeš prostě hrát víc než třeba s 15 prostě. Je dost citlivé a i při malém výkonu dokáže fakt jako zahrát. Asi ne teda. Jde to ještě na stranu, počkej, musíme jako do všech posl... Kde tam máš punty na druhé straně v tom, ty kolíky, jako ty droutníky?
tady vyhrabu nějakou něco hezkýho. Je, hele, tu bude hrát něco konečně, jo. Harmony Acid, bo. Jo, hele, si dám občas popisky, když tam nevím, co tam je na tom white labelu. No, bude tady a to mi říkal, že to má být space bar, no. Myslím, že to měl toho času samozřejmě to mě to. Se vystřihne, doufám. Se taky vystřihne, doufám. Se chodíme množit. Čau. Čau. Ahoj. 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 Já si myslím, že Petr bude hrozně nadávat, až jako Ada taky nepije. Takhle jako... Ať tam jsme dále šlo. Nevím, 30. No to už je potom bože. Ne, tady jsme přišla příšu malý velký. Tak já to rozjíždím, jo? Rozjeď to, Nikola. Voda. No počkej, druhý řádek budeš třeba žlutou. Rům, půl litr. Malinovka. Malinovka. To jsme napsali modrou. Mě mělo to být. Tak to smazátko. Kde je houba? Dej mi žlutou. Dál. Celý víkend mám vždycky stánek, že jo, za hřbitovem. No. Jízlouská stage. Ale tentokrát ne, po noci, jo. Ve čtvrtek přes den tam taky lítala kriminálka po louce a úplně, kdo vás jsem pustil a kdo to organizuje a úplně. Hrozně se snažili být drsný, ale taky za chvíli jako to vzdali. Ten. Narazili na Španěláky, ty na ně úplně kepasa. Kepasa, ne. A konečná, že jo, kriminálka nevěděla co. Co včerejšek, když jsme skončili vůbec?
No, někdy ráno, nebo počkej, vlastně včerejšek skončil, dneska si ve dvě odpoledne. Ne, ty v 10 ráno asi. Jak já jsem si ho spát už dřív, ty jo, aby jsme se trošku vyspali na ten úklid. A pomalu dolů. Počkej, bo, oni to nemohli vidět. Jo. Víš, radíme. Musíš chodit. No nahraj to všechno. Až ho budu žalovat, že nemůžu používat ruku do smrti. Máš nahraný i to, jak se mi to stalo, doufám, ty bo. Že jak je to, tak to je a má to dobře nastudovaný, bo, je to ulejvání, bo, stahání, bo, věcí, bo, jo, to použiju, ty bo, to použiju, ty bo, no jako subasy ne, tahat, ty bo, no ty bo, teď mi louplo v té ruce, ty bo, no a ty záda, ty bo, no to je v prdeli, no to je jedno cokoliv tahat, jako, že jo, těžký něco, ty bo. Vlastně, no to to, někde chyba byla. A co ty, kdy jsi skončil včera?